No dobře. To se ti rozhodnilo. Mího. Když jsi na druhou stranu, tak tam mi povíš. To bys mu to stihl. To bys ještě stihl, víš to. Je to ta paní, ne? Kde když je velikej takhle výstrahná světa, se nesmí chodit na psů? Tady na druhou stranu. Oho, no taky. Nebo si stavně aspoň se na ruch. Jo, proč? Na druhou stranu.